Vysoká škola aplikované psychologie v Terezíně uspořádala ve čtvrtek 11. května mezinárodní vědecko-odbornou konferenci s odborníky ze 6 evropských zemí. Řeč byla tentokrát především o tom, jak spolu souvisí ekonomie, management a psychologie. Je to mimořádné v tom, že psychologie ekonomiky není tak známá. Máme všechny možné psychologie, osobnosti, sociální práce, ale v ekonomice psychologie jako taková je relativně novou součástí. Jinak je to v konferenci už nejméně pátá, které pořádáme na škole, ale tato je zvláštní právě tou ekonomikou, to znamená, jak využíváme psychologii a psychologické znalosti v obchodě, v marketingu, v práci s financemi, a jednak státními, ale jednak i soukromými. Doktor Martin Kuška upozorňuje, že ekonomická situace naše mentální zdraví ovlivňuje více, než by se mohlo zdát. Potvrzují to všechny výzkumy, kterým se v Rakousku dlouhodobě věnuje. Peníze ale mnohdy přeceňujeme. Já si myslím, že pokud mám říct něco velmi rychle a velmi stručně, tak řídit se tím, co cítím, možná více než tím, co mi vychází jako, dejme tomu, ekonomicky výhodnější. Nemyslím teď konkrétně, kolik mi to přinese peněz, ale dejme tomu v tom, co je pro mě snadno měřitelné a co se ode mě očekává. Jo, být sám sebou, žít autenticky, to je asi to, co bych tak v rychlosti doporučil. Konference probíhala od rána až do pozdního odpoledne, uskutečnila se ve spolupráci s městem Terezín a pod záštitou hejtmana Ústeckého kraje Jana Schillera. Za Ústecký kraj se konference zúčastnila Jindra Zalabáková, radní pro oblast školství, mládeže a sportu. Vysokou školu aplikované psychologie považuje za velmi přínosnou, do regionu totiž přivádí mladé lidi z celé republiky. Tady jde hlavně o ty lidi, aby se nám minimálně vraceli, aby prostě zakládali tady ty rodiny, aby začali tady žít, začali tady pracovat, a to je ten základ, my tady nemáme ty lidi a ty lidi potřebujeme. Pak my už se maximálně postaráme o to, nebo pokusíme se, aby se jim tady dobře žilo, aby prostě měli tady vzdělání, měli tady to zázemí. Máme jim co nabídnout, myslím si, že ano, ale to myšlení, to je důležité, zlomit v těch lidech prostě to myšlení, že ten Ústecký kraj ten potenciál má a že skutečně nejsme to, co se o nás vždycky říkávalo. Máme nádherný kraj, hory, lesy, jezera, kdo to má? No my v Ústeckém kraji. A já věřím, že to prolomíme, ale. Vysokou školu aplikované psychologie v Terezíně dlouhodobě podporuje také město. Město Terezín je velice, velice vlastně jako zajímavá pevnost, je to velice historicky zajímavé místo a jsme velice rádi, že tady můžeme nechat působit takhle výbornou organizaci. Samozřejmě ji podporujeme ji tak, jak můžeme nejlépe. Mezi přednášejícími na konferenci byli odborníci ze Slovenska, ale také z Polska či Ukrajiny.